Jo, tak já vás tady zdravím. Jsou přesně 3 hodiny, tak začneme, ať nevytváříme nějaký zpoždění nebo skluzy. Měli jsme tady technické problémy, ty se nakonec vyřešili, teda já jsem se je vyřešil. A já vás tady teda vítám na další přednášce. Moje jméno je Jakub Rychlý, jsem aktivní středoškolák a dělám spousty různých projektů. Běžně buď přednáším o nějakým technickým tématu, co se frontendových technologií týče, nějakých webových věcí a tak dál, popřípadně o nějaký cestě středoškoláka, jak se najít, když jste na střední. A dneska jsem si zvolil takový pro mě atypický téma, a to je fake news. Mám tady takovou přednášku, lomeno nějaký jako workshop možná. Chtěl bych, abyste si během toho, abyste přemýšleli o tom, jak vnímáte fake news, dezinformace. Mám tam spoustu slajdů, u kterých je potřeba se nad tím zamyslet. A předem vás upozorňuji, že když si říkáte, že vás ta nepravda nezasáhla, tak vás dost velkou pravděpodobností zasáhla, jenom si to nedokážete přiznat. Já se vás teda na začátek zeptám, jestli někdo víte, co to je fake news. Je to v poslední době docela dost skloňovaný téma, tak někdo můžete říct. Jo, tak přesně pravda. Skoro jak Wikipedie. Tady je teda nějaký krátký výčet z Wikipedie. Jsou to tedy úmyslně šířící informace či hoaxy za účelem ovlivnit nebo zmanipulovat toho příjemce. Hodně nebo největším zdrojem těch fake news nebo dezinformací tak jsou dezinformační weby, o kterých tam taky mám část mé prezentace je o nich. S fake news se určitě pojí slovo propaganda, který je takový, dejme tomu, starší slovo pro fake news. Není to úplně to stejný, ale dejme tomu, že propaganda je historičtější, ale hlavně pro nás v České republice. Ve světě propaganda je ještě využívaná v zemích jako Severní Korea, Vietnam, vlastně i v Číně, Rusku. A v podstatě i v dalších, možná i západních zemích. Tady vidíte obrázek typický propagandy z dob vlastně před převratem komunistickým. Tenhle ten je konkrétně z roku 1945, je to krátce po skončení války. Myslím, že tady asi není nikdo, kdo by je vyloženě zažil v plném rozsahu. Fake news se pojí hodně takový téma, který se jmenuje sociální bubliny. Tohle téma se dá zapojit nebo dá se skloňovat úplně v každém oboru, který existuje. Od IT, realitek, přes nějaký, dejme tomu třeba popeláře nebo prostě zkrátka nějaký řemeslníky. Sociální bubliny jsou prostě zkrátka nějaký oblasti kolem vás, který, nebo jsou to lidi, můžou to být i nějaký objekty, můžou to být nějaký subjekty, že nějaký firmy, které se obklopují kolem vás a vytvářejí kolem vás nějaký vněm, vytvářejí nějakou komunitu. Dost často se ty komunity nebo ty sociální bubliny se dost často prolínají. To znamená, že například vezmeme nějakého Karla, který podniká třeba v IT, vytváří nějaký mobilní aplikace, ale zároveň se třeba zajímá o fotbal. To znamená, že se prolínají 2 sociální bubliny, fotbal a vývoj mobilních aplikací. A samozřejmě ve fotbalu tak potkává lidi, kteří vůbec neví, co to je vývoj mobilních aplikací, ale zase jsou tam třeba nějaký řemeslníci, co vytváří nějaký truhlářský výtvory a tak dál. A ty bubliny se postupně větví. Samozřejmě každý bubliny jsou jinak velký. Může být několik bublin, které vlastně jsou téměř stejný, ale jsou jinak vzatý těma lidma, který v těch bublinách se nacházejí. O čem tady budu v pozdější části prezentace mluvit, tak jsou třeba prezidentské volby, kdy spousta lidí, který vezmeme to druhý kolo, kde byl tedy Miloš Zeman s Jiřím Drahošem, tak spousta lidí, kteří jsou podporovatelé jednoho z těchto kandidátů, tak si myslí, že nedokážou si představit nikoho, kdo by volil toho druhého kandidáta, protože jsou obklopený lidma v té sociální bublině,
který podporují toho stejného kandidáta. A většinou ti, kteří ho nepodporují, nebo ti, kteří podporují toho druhého kandidáta, tak s nimi nejsou v tom nejbližším vztahu, dejme tomu, nebo v nějakém přátelštějším vztahu. Mimochodem, poslední volby prezidentský, tak podle nějakých statistik, neoficiálních, ale nějakých výzkumů zpravodajských portálů, neberme to nějak oficiálně, ale dejme tomu, že to může být nějaký ukázkový výzkum, nějaká statistika, tak to ukázalo, že to byly jedny z nejrozdělenějších, že to nejvíc rozdělilo národ za posledních 120 let, což je docela paradox, protože jsme tady měli komunistický převrat, který byl relativně, dejme tomu, svým způsobem těsnej, byla tady válka, byl tady celý to komunistický období a spousta lidí bylo rozdělených, ale i v těch dobách tak lidi pořád vypadali, že jsou jako fakt spolu. A demokracie nám vlastně umožnila otevřít se a myslet si to, co chceme a říkat to, co chceme v určitých omezeních. A právě prezidentské volby minulý rok tak to dost ovlivnili a změnili. A těm sociálním bublinám tak je to určitě věc, kterou je fajn si uvědomit. Můžete si na internetu najít spoustu výzkumů, jak zkoumat sociální bubliny, nebo jak to funguje, najít si nějaký matematický vzorce na to. Samozřejmě jde to, ale pokud si chcete udělat jednoduše nějaký přehled, jaký jste sociální bublině, tak si nakreslete kolečka a do nich si jednoduše pište ty věci, které děláte. A podle toho, jak moc se děláte, jaký o ně máte zájem. To třeba, když děláte nějaký sport, tak si udělejte bublinu podle toho třeba, jak ten sport je oblíbený, nebo jak moc se bavíte s těma lidma v rámci toho sportu. Já například hraju curling, to je zimní olympijský sport, jsou tam takový ty kameny, jak se tam házejí, mete se předtím. A možná to tady nikdo vůbec neznáte, nikdo se to možná viděl v televizi, říkáte si, že to je strašně jednoduchý a tak. A to já bych si třeba nakreslil jako menší kolečko, ač je to věc, který se jmenuju, dejme tomu, na 60% mýho času. Ale je to málo se to prolíná s lidma, se kterýma se hodně bavím, protože například tady v rámci komunity Barcampu, tak tady znám v podstatě každýho, ale vlastně nikdo z nich ten curling nehraje. To znamená, že v rámci té obrovské životní bubliny, tak ten curling je, pokud to vezmu z hlediska lidí, strašně malej, ale kdybych, nebo z hlediska toho, jak moc se prolíná s jinýma bublinama, tak je to strašně malý, ale vlastně jsem zjistil, že spousta lidí zná lidi, kteří hrajou curling. Takže vlastně se tam ta bublina někde vždycky najde. Velkou část prezentace mám o kritickém myšlení, který je základem toho, abyste pochopili, jak fungují fake news, abyste začali rozlišovat a abyste začali nad tím fakticky přemýšlet. Pokud jste někdo četl můj abstrakt přednášce, tak jsem tam psal, že v dnešní době už i vystudovaný člověk, který má několik titulů, má problém s tím, objevit dezinformaci a právě v rámci sociálních bublin je to pro něj strašně těžký, protože on věří v to, že ty lidi, kteří jsou kolem něj, tak mají pravdu, protože těch lidí je třeba tolik, nebo je tam víc lidí, kteří mají stejné názory, tak to znamená, že ten názor je správný a oni jsou prostě taky v tom správném názoru a vlastně oni jsou ty správňáci a ten zbylejch 1,5 milionu lidí, tak jsou vlastně špatný. Tady jsou nějaký základní fakta k tomu, nebo základní body k tomu, jak začít myslet kriticky. Určitě se nenechat ovlivňovat veřejností. Vždycky jste tady pořád vy, je tady váš manžel, manželka, přítel nebo někdo blízký, kdo může mít jiný názor, ale dost pravděpodobně si s ním rozumíte, protože ty názory máte podobný, nebo máte nějaký podobný zájmy. A ten člověk většinou s váma je schopný o tom debatovat, protože ví, jak v tom rozhovoru budete vystupovat nebo v té diskuzi. Potom si uvědomat to, vlastně, co to je, když na to koukáte. Jestli je to reklama, jestli je to prostě nějaký jednoduchý oznámení, nebo je to jenom zpráva od vaší babičky, nebo je to pozvánka na nějakou svatbu. Může to být úplně cokoliv a úplně triviální věc vás může strašně ovlivnit a stejně si to neuvědomíte. A k tomu se zase pojí ty sociální bubliny, protože v rámci té sociální bubliny si tady ty věci, jako oznámení, zprávu, nebo právě to pozvání na tu svatbu, tak to jsou ty věci, které jsou v tom blízkém okruhu a neuvědomujete si, že vás to strašlivě ovlivňuje. Mám tam i tu propagandu, která samozřejmě v minulých dobách byla dost
silným ovlivňováním těch lidí, hlavně těch velkých mas, jako byli dělníci nebo pečlivě pracující. Potom určitě ověřování fakt, nebo takzvaný fact-checking. Dneska vzrůstá trend umělé inteligence, která je budoucnost. Spousta lidí se bojí, že nás jednou umělá inteligence obsadí v podobě robotů. Já osobně si myslím, že to spíš nestane, jenom lidi si spíš musí lidi spíš budou blbnout, než že by je někdo ovládnul a budou si prostě a zkrátka myslet, že všechno něco udělá za ně. Já jsem dělal takovou pohádku, bohužel nevím, jak se jmenuje, nebo vlastně vím, jmenuje se to, myslím, Vale, je to animák od Disneyho. Je to takový robůtek a vlastně je to o tom, že lidi tak zlenivěli, že prostě se přestali chodit. Prostě zjistili, že nepotřebují nohy, že jediné, co potřebují, tak jsou prostě jezdící vozítka. Což si dneska nedokáže nikdo představit, protože vozíčkářů je relativně dost. Dneska vozíčkáři nejsou tak diskriminovaný jako před 30 rokama, ale pořád je to něco, co se vlastně může vyvinout, protože lidi můžou zlenivět, lidi lenivěj a je to už jako jenom proto, že pro vás je jednodušší napsat zprávu někomu, kde vedlejší místnosti, než za ním zajít, protože se musíte vybalit z peřiny a musíte otevřít dveře a teď ten člověk se třeba dívá na televizi, tak ho musíte vyrušit a tak dál. Takže ověřujte, máme Google, máme DuckDuckGo, máme Bing, všechny různý vyhledávače. Určitě doporučuji se snažit vyhledávat na víc místech. Google je s olněnej placenou reklamou. To je taky v tom, to je to, co vidím. Je tam vždycky zelený zobrazení reklama, to samý na Seznamu. Na to si dávejte dost pozor, protože dneska být první ve vyhledávači v reklamách na Google není takový problém, když máte peníze. A přemýšlejte, protože vaše životní zkušenosti mluví za vše. Samozřejmě svět se vyvíjí, mění se nějaký trendy. To, že se před 30 rokama nosili červený trička, tak neznamená, že se budou nosit i dneska. Ale je to nějaká zkušenost a vy víte, že to tak bylo. A minulost se opakuje, takže si vždycky pamatujte na to, co bylo špatně. To si spousta lidí neuvědomuje, že třeba demokracie tady prostě vždycky nebyla a neměli jsme vždycky svobodu slova. Takže to je potřeba si dost uvědomit, že to, že tady já můžu stát a říkat vám o tom, že prostě komunismus nebyl úplně dobrý nápad, tak to bych tady před 30 rokama nemohl. A s tím kritickým myšlením tak se váže kognitivní zkreslení. Existuje spousta výzkumů, jak v Americe, na všemožných univerzitách, tak i v Česku. Já jsem tady tu prezentaci zpracovával podle takového krátkého amerického výzkumu, který byl přiložený uskupením CRIMIS, je to konference kritického myšlení, kde jsou právě přednášky o tom, jak myslet kriticky, zaměřují se na ty jednotlivé kognitivní zkreslení a jak na vás působí. A jak tady mám teda konkrétně 16, a některý jsou zajímavější, některý jsou méně zajímavý, některý zasahují lidi hodně často, některý spíš méně často. A právě to kognitivní zkreslení nebo ty jednotlivé body, tak jsou to, u čeho si musíte uvědomit, jestli vás to ovlivňuje, a nebo jestli ne. Protože většinou spíš hodíte na někoho jiného, že nepřemýšlí, nebo že je ovlivňovaný nějakou masou, ale málo kdo přemýšlí sám nad sebou, protože většinou jste to právě vy, kdo je ten špatný, kdo je ten ovlivněný nějakou tou dezinformací a je to prostě zkrátka nějaká sebereflexe, kterou lidi v sobě mají a náš národ má ještě trošku větší než třeba jiný národy. A prvním z nich, jo, ještě jsem chtěl říct, že bych byl rád, kdybyste vždycky nad tím jednotlivým zkreslením se zamysleli a přispěli do nějaký malý debaty nebo třeba uvedli nějaký příklad, na který přijdete. Zkuste se zamyslet kdykoliv ve svém životě, kdy se vám tohle mohlo stát, nebo to někdo řekl, nebo vám to třeba řekl nějaký učitel ve škole, na základce, to se stát může. Lidi jsou různě ovlivňovaní a hlavně lidi, do kterých je sypáno hrozně moc informací. To znamená lidi na základkách nebo děti, tak to jsou typický příklady toho,
že spousta věcí je může ovlivnit a oni si to neuvědomí, protože na to prostě a zkrátka ještě nejsou vyspělí, což dává smysl. A já si osobně myslím, že by se studenti, buď základoškoláci nebo středoškoláci, měli vzdělávat tím, jak myslet nad informacemi, protože to je právě ta budoucnost, která nás čeká. A doba informační, nebo doba informací. A vlastně informatika je odvozená od informací, to je vlastně celý IT. A je potřeba nad tím přemýšlet a říkat si, proč zrovna tady ta věc není pravda, nebo proč to ty lidi tolik ovlivňuje a proč je to tak zasahuje. Takže teda k tomu prvnímu bodu, je to teda klam přeživších. To je nějaký mylný vyhodnocení situace, kdy vy si myslíte, že nějaká věc, která je prostě zažitá, o který se říká stovky let, že tak prostě je, tak věříte v to, že to je pravda a neuvědomujete si nebo nepřemýšlíte nad tím, že by to mohlo být jinak. Nebo že někdo to tak, když už to někdo tak dělá, tak už to prostě tak je a vám to půjde taky. Já tady mám příklad z podnikání. Spousta lidí si myslí, že podnikání je strašně jednoduchý, že prostě jdu na živnosták, hodím tam tisícovku a je ze mě velký podnikatel. A teďka jsem jako nemusím odvádět daně a prostě můžu teďka začít krást a ještě nejideálnější do politiky a prostě jsem jako, nikdo na mě nemůže. A je to hlavně proto, že jste neslyšeli o těch špatných případech, což dneska už je trošku lepší, protože už víme, jak třeba podnikat. Dneska je spoustu prezentací, spousta workshopů, školeních na to, jak se stát podnikatelem nebo jak mít úspěšný start, co se týče třeba nějaké administrativy. Teďka se podávalo daňové přiznání. Není to úplně asi věc, ve který by se každý vyznal, protože ne každý je člověk, který se vyzná v administrativě. Jsou tu lidi, co jsou znalí v programování, nebo jsou tu šikovní truhláři, ale oni třeba nemají čas ani ty schopnosti na to vyplnit daňové přiznání, ve kterém je stovky kolonek a nějakých nápisů, který vůbec nevědí, co znamenají. Máte někdo nějaký klam přeživších? Jasně. Jo, to je přesně tak. No náboženství je dost, vlastně tam si to taky lidi neuvědomujou. Vlastně ty lidi, co věří v nějaké náboženství, nebo hlavně ty ortodoxní věřící, tak ty jsou ovlivňováni nejvíc tím kognitivním zkreslením, protože si neuvědomujou, že náboženství je tady jako dlouho, ale doba se mění a samozřejmě náboženství se taky může nějakým způsobem měnit a vyvíjet, ale to ovlivňování tam samozřejmě je. Teďka třeba ta kauza s tím znásilňováním těch dětí nebo v těch... Ten první příklad, na kterým to vzniklo, ten název, co si pamatuju, bylo za války, kdy zkoumali letadla, které se jim vrátili z boje a jak je vylepšit. A teďka zjistili, že v těch letadlech ty střely byly třeba v křídlech, tak vylepšovali křídla. Jasně. A pak přišel nějaký inženýr. Nevrátilo se žádný letadlo, který by mělo střelu do motoru a oni nevylepšovali motor. A on řekl, no protože to zemřelo, my musíme vylepšit motor. A z toho vzniklo ten název klam přeživší, protože ta statistika vám tuto nepomůže. Přesně tak. Je to vlastně o tom přemýšlet, protože statistika ne vždycky znamená, že to tak fakt je. Může to být nějakým způsobem něco, co vás někam nasměruje, ale nemělo by vás to na 100% ovlivnit. Druhý je konfirmační zkreslení a je to bezkratce to, že posloucháme jenom to, co se nám líbí. To znamená, když vám někdo prostě říká, že tahle akce je hrozně super, že se mu tady líbí, je tady dobrý jídlo, tak se vám to samozřejmě líbí, ale pak když přijde nějaký člověk, který vám řekne, že máte slajdy úplně na nic a že řízky jsou hrozný, tak vám se to poslouchá hůř a mnohdy ho odmítnete, neposloucháte ho nebo ho úplně vyignorujete. V dnešní době je důležitý feedback, nějaká zpětná vazba k těm věcem, co děláte. To se pojí k tomu podnikání. Když chcete začít podnikat dneska, tak potřebujete fakt vědět, že ta věc nějakým způsobem dává pro lidi smysl nebo je nějakým způsobem smysluplná
pro to okolí. Taky tady mám takový výstřel z nějaký jako konverzace, že o tom nebudete debatovat, protože prostě máte pravdu, slyšíte to, je to váš názor, který posloucháte celý život a tak prostě je. Já se teďka nespomenu na nějaký konkrétní příklad, ale obecně to může být něco, co vám třeba rodiče celý život říkají, že tak prostě je, že nemáte dělat. A nevím, jestli máte, jestli si někdo něco vzpomenete. Mně teďka se na nic nenapadá v tuhle chvíli. Nemáte vlastně důvod tomu to měnit, protože jste to tak zažili, že vám to vyhovuje. Máte někdo něco? Tak dalším, třetím, tak je iluze shlukování. Spojujete si dohromady věci, které spolu vůbec nesouvisejí a myslíte si, že si navzájem pomáhají. Mám tady příklad s tou sportkou. To, že jste jednou vyhráli sportku, tak neznamená, že máte větší pravděpodobnost vyhrát po druhý. Neexistují na to žádný výzkumy, nebo neexistuje žádný výzkum, který by říkal opak. Ale samozřejmě, když někdo pětkrát za život vyhraje sportku, tak asi možná bude mít nějaký štěstíčko, nebo mu to prostě osud přeje, ale určitě na tom zatím není nic faktického, nebo zatím není nic, co by bylo ovlivněné nějakým reálným zákonem nebo nějakou reálnou věcí, pokud teda nemáte nějakého kamaráda, co to losuje. A tady je ten fakt, který je důležitý, že náhoda je prostě jenom náhoda, takže samozřejmě něco jiného je, když pětkrát vyhrajete olympiádu v nějakém sportu, protože tam většinou máte asi, jdete si za nějakým cílem, který ho chcete dosáhnout a věříte si například v něj a potřebujete pro to něco udělat. Máte někdo nějaký příklad? Tady jsem zašel nějaký svíchy, tak jestli... Nemyslíme říkali, že všechno je to o štěstíčku. Přesně tak. Tak, tohle je trošku podobný jako ten druhej, pštrosí efekt, jinak omlouvám se za to emoji, protože pštros není, tak jsem tam dal koroptev, nebo co to je. Tak. A je to teda takzvaný strkání hlavy do písku, proto pštrosí efekt. A teda ta věc asi hlavu do písku nestrká, ale dejme tomu. A je to vlastně ignorování toho špatného. Není to úplně nějaký, není to jako změna k něčemu jinému, ale nechcete slyšet ty špatné věci. To znamená, že dejme tomu, když se přidáte k Islámskému státu, tak on jako říká, že to je dobrý, že se osvobodíte, ale nepřemýšlíte nad tím, nebo nenecháte si vymluvit to, že to je prostě špatný, že to je nějaké uskupení, který vyvražďuje lidi, který jako ničí nějaký řád, který tady už docela dlouho funguje. To určitě mimochodem víte, to není fake news, že vlastně v současné době jsme v nejdelším období, kdy neprobíhá nějaká válka, která by ovlivňovala celosvětový dění. Máme tady samozřejmě nějakou válku v Iráku a v Afghánistánu, ale jsou to spíše, dejme tomu, lokálnější problémy a války, i když v nich jsou zapojený velký velmoci jako Rusko, Amerika, Čína. A k fake news se taky pojí nějaká dezinformační válka, nebo takzvaná hybridní válka. Spousta vědců a expertů si myslí, že vlastně třetí světová válka, pokud vůbec někdy bude, tak bude prostě a zkrátka hybridní, že nebude to o tom, kdo má nejsilnější zbraň, protože ty velmoce si uvědomují, že kdyby po sobě začali střílet, tak to tady asi úplně jako nedopadne dobře. A oni většinou chtějí být ta nejsilnější velmoc a ne ta velmoc, která zničí celý svět. A právě skrz informace a ovlivňování jsou schopní toho docílit. Třeba prezidentské volby v Rusku nebo na Ukrajině jsou, nebo ty prezidentské volby na Ukrajině, co vlastně teďka byly, tak ty tím byly dost ovlivněný. A i ty prezidentské, které byly minulý rok na podzim v létě, teď se nejsem jistý. Takže to je teda pštrosí efekt vlastně ignorování toho špatného. Máte někdo nějaký pštrosí efekt ze svého života? Co takového. Tak pak je tady takový slovíčko, který mi dělal problém vyslovit, a to je heuristika dostupnosti. A to je jaký přeceňování
důležitosti těch informací, které se k vám hrnou. Příkladem může být třeba kouření, kdy, já teďka nevím to přesný procento, ale v Česku je docela dost kuřáků, myslím, že patříme docela mezi národ, který jako fakt hodně kouří. A spousta lidí si myslí, že když můj strejda, který mu je 80 a kouří celý život, takže nemá rakovinu, takže já tu rakovinu mít nemůžu, nemůžu mít taky. A to se taky pojí s tím dalším kognitivním zkreslením, kde jsme vlastně, to bylo s tou sázkou, s tou náhodou, tak to samý, tady prostě náhoda je blbec, ale to kouření je prostě a zkrátka nezdravý. A víme to všichni. A není to jenom to, že můžete mít rakovinu, ale jenom proto, že když prostě budete dobíhat autobus, tak vám to dá dost zabrat. A samozřejmě ne každý umírá na rakovinu. A je to teda o tom přeceňování těch důležitých informací. To je dneska taky docela i veřejnoprávní televize nebo veřejnoprávní média s tím mají problém, že nebo veřejnoprávní, může takhle. Lidi si myslí, že když veřejnoprávní médium je veřejnoprávní a jsme demokratická země, takže to je fakt správný médium, ale pořád ty lidi na tom, v tom médiu, tak jsou to pořád lidi a jsou to vlastně, jsme to jakoby my. Takže si uvědomte, že, nebo přemýšlejte nad tím, že to může být kdokoliv, jako jste vy. Potom, podle mě, nebo v tom výzkumu je to označovaný jako jeden z nejsilnějších, to, nejsilnějšího toho kognitivního zkreslení, tak je stádový efekt. Jste prostě zkrátka ovlivněni nějakým větším masem. Hodně často se to dneska používá v rámci nějakého líderství a nějakých silných stránek u firem a u manažerů, kdy jsou výzkumy na to, že pracovní porady v mnoha lidech jsou prostě zkrátka neproduktivní, protože je tam, jsou tam, je tam hodně lidí. Často tam jsou lidi, kteří jsou v nějakých uskupeních, který můžou ovlivňovat, protože jsou třeba většina, nebo jsou, je to velký, velká skupina proti jednotlivcům. A takový typický z Česka, to říkala Máňa z Pazderny, nebo to říkala tamhle Máňa odvedle a tak dál. To může být vlastně v podstatě jakákoliv dezinformace. Kotvení, to je vlastně spolech na první informaci, kterou uslyším. To znamená, že slyším, že Babiš je prostě nejlepší, zakotvím tam a už mě nezajímají v ostatní strany, vím prostě, že ano, je nejlepší, budu volit Babiše. To je hodně ovlivněné. To kotvení je v Česku problém, je to vidět na výsledkách voleb a i jiných věcí. Takže spousta lidí si myslí, že všichni lidi, co dělají v IT, tak jsou zarostlí ITáci, se kterými se nikdo nechce bavit a mají hrozný záda a od rána do noci sedějí u počítače. Takže ideálně mají ještě 20 dioptrií a nevidějí a plbě chodějí. Takže a nezaměřuju se na ten aspekt toho faktu, ale na ten aspekt té rychlosti. Jako třeba Blesk, tak je takový typický. Prostě vidíte informaci, bulváry, vidíte informaci, zakotvíte, informace tak prostě je a jste se tím jistý. A pak se to navazuje na další kognitivní zkreslení, který to ovlivňují a nabalují se na to. A pak vlastně, když postupně za nějakou informací si nabalujete víc těch kognitivních zkreslení, tak máte pak relativně problém to vlastně rozbalit, rozvětvit a najít tu pravdu v tom. Stereotypizace je to nějaký škatulkování informací. Utváříte nějaké vlastnosti podle těch vlastních úsudků, který máte ze života. Něco, co zase se to pojí s nějakýma předešlýma zkresleníma. Vás třeba tady neznám, ale můžu si u vás myslet něco, co si prostě řeknu, že tak je, protože znám jinýho člověka, který je vám třeba podobnej a beru z toho úsudku, že vy budete nejspíš stejný. A je mi úplně jedno, že se jmenujete jinak a že se chováte jinak, že děláte úplně něco jiného. Nic teda proti vám teďka. Takže škatulkování. To má studenti s tím mají dost problém na vysokých školách. Je na to jeden výzkum. Já bohužel tady nemám ty odkazy na ty výzkumy přímo. Dalším je selektivní vnímání.
To je zkrátka o oblíbencích. Máte někoho oblíbeného a myslíte si o něm, že je to ten největší správňák. Typicky můžeme si vzít nějaký politiky. Babiš, Sobotka, můžeme vzít třeba komunisty. Prostě jste celý život věřili komunistům, protože vám to vyhovovalo, tak jim budete věřit i doteď, protože víte, že vám to vyhovovalo. Každý režim vyhovuje někomu jinému, vždycky se tam najdou lidi, kterým to vyhovuje a kterým ne. A je to vždycky o tom, koho je víc. Pak se vám ještě s tím pojí, že když už vám to někdo jednou dokázal, tak už to nepotřebujete vidět znova. Už to tak prostě je. Potom kognitivní slepá skvrna. To je to, co jsem říkal úplně na začátku, že si nevšímáte toho, těch kognitivních zkreslení, anebo toho ovlivňování sami na sobě. Prostě já se znám a ty jsi špatný. Nadměrná sebedůvěra, to je taky takový typický u studentů. Tady je fakt, ten je přímo z toho výzkumu o kognitivním zkreslení, že 99% lidí, kteří si věřejí, tak ve 40% případů se mýlej. U těch studentů jsou to třeba testy. Jsem si na 99% jistý, že to umím, ale vlastně to vůbec neumím. Ty moje schopnosti jsou horší, než si myslím, že jsou. Takže se prostě jaká přeceňuju. Zkresleným výsledkem. Když někdo něčeho dosáhne, tak to znamená, že já toho dosáhnu taky úplně stejným postupem. Zase se to pojí třeba s tou sportkou, že on když vyhrál, tak já vyhraju taky. A upřednostňuju nějaký ten výsledek. To znamená, jdu podnikat, protože mi to hodně vydělá. Protože podnikatelé jsou bohatí, protože o podnikatelech se říká, že jsou to ty nejbohatší lidi a žijou si jak pánové. Sklon vůbec neriskovat, to je něco, to jsou komfortní zóny, to je v dnešní době taky hodně řešený téma. Jste v nějaký komfortní zóně, v které se cítíte dobře a prostě z ní nechcete vylejzat. Je vám tam dobře, je vám tam hezky teplo, to znamená, že když celý život čtete Blesk, tak nemáte důvod číst nic jiného, protože je to přece správný a je tam přece hezky. A raději eliminujete menší rizika, než abyste víc eliminovali vysoký riziko. Další je konzervativní zkreslení. Jo, když tak, jestli máte někdo nějaký příspěvek nebo nějaký nápad během těch, co jsem teďka projel. Já tak. Vím si, že se to všechno dá shrnout do toho, že to je prostě jakoby jednoduchý. Jo, že pokud se nechám zmanipulovat, nebo všechny tyhle body by se daly shrnout tak, že to je prostě pro toho člověka jednodušší, ať už je to věřit tomu, čemu jsem celý život věřil, nebo neuvěřil z té informace, že to je prostě o té jednoduchosti, o té levosti. Jasný, to určitě jo, ale tam těch aspektů je strašně moc a lidi, kteří si spoustakrát myslí, že se prostě nenechají ovlivňovat, že čtou víc médií, že se baví s hodně lidma, tak stejně se můžou uzavřít do nějaké komfortní zóny, že prostě čtou 5 určitých deníků, baví se s 20 určitýma lidma a není to 5 lidí, není to jedno médium, ale je to něco většího. To znamená, že i těch 5 médií spolu může být nějak provázaných. To se dneska lidi taky neuvědomují. Jsou tady nějaký mediální domy, jsou tady nějaké firmy, co sídlí někde jako na nějakých ostrovech. A nedochází nám, že ty firmy vlastně další 10 firm a ty pod sebou mají další firmy a ty vlastně skoro všechny deníky, které tady v Česku třeba jsou. Teďka neuvedu příklad, ale třeba i dnes Mafra, tak ta vlastní spousta novinářských nebo mediálních stránek nebo časopisů. A vlastně ono je to všechno stejný, ale vám se to zdá jiný, protože to píšou jiní lidi. Ale je to ovlivňovaný stejnýma šéfama a stejnýma lidma nahoře, který to chtějí tak, aby to bylo tak, jak si to oni přejou. Efekt podpory zvoleného, to se pojí taky s tím jedním z předešlých zkreslení. To je, že obhajujete to, co jste už jednou udělali. To znamená, že když se rozhodnu jednou pro Babiše, tak už ho nejspíš volím do té doby, dokud mě buď nějakým způsobem fakticky neraní. Dobrý. A dokud mě fakticky neraní, nebo usuzuju i to, že když jsem se rozhodl, že je dobrý, tak je dobrý, i když dělá něco špatně.
zase vemu příklad k Babišovi. Je to vlastně trestně stíhaný člověk, spousta lidí tady hlásá, že to je špatně, ale tím 35% lidí, kteří ho volejí, tak je to úplně jedno. Pro ně je prostě správný to, že jim dal koblihu, a tak to prostě je. A v poslední kognitivní zkreslení tak je salience a to je nějaké vybavování jednoduchých slov nebo jednoduchých pojmů, který se vám, podle vás, tak se vám něco jednoduše vybaví. Představte si nějaké slovo, dejme tomu tady třeba z toho oboru fake news nebo z této oblasti prezidentských voleb, kdy já, když vám řeknu nějaké slovo, tak si vybavíte nějakou asociaci k němu a ne vždycky ta asociace může být správná nebo může být vyvozená z toho nějakého vašeho ovlivňování. To může být třeba u toho komunismu, příklad, že komunismus hlásá nebo stojí se tím ideálem, že nějaký státní fungování, nějaký jako společenství, takže funguje, všichni jsou si rovni, všechno je všech, tak vlastně to není pravda, protože stejně tam musí být někdo, kdo je prostě nahoře a má vlastně víc. A tady je takový hrozný příklad u té smrti, že spousta lidí si představí dnešní době pod smrtí, že umře při nějakém teroristickém útoku, ale je pravděpodobnější, že umřete v autě nebo že bude nějaká autonehoda, protože těch autonehod je mnohem víc, než je nějakých teroristických útoků, obzvlášť v naší oblasti, v České republice nebo ve střední Evropě celkově. Potom tady mám takový téma, to jsou prezidentské volby 2018. To byly volby na prezidenta, prezidentské volby. A budu konkrétně mluvit o druhém kole. Ty fake news ovlivnily tyhle ty volby nejvíc, už jenom proto, že ovlivnily dost i ty americké volby. To bylo dost legendární, dejme tomu, nebo to rozhejbalo nejvíc, tady tu vodu fake news. V Americe bylo spousta dezinformačních webů, spousta dezinformací se šířilo a američtí věci zkoumali, odkud to jde, jaký uskupení, nebo jaký roboti, nebo v jaký fabrice se to dělá a zjistili, nebo nějaký celosvětový výzkumy zjistili, že já teďka přesně nevím v jaký zemi, ale nějaká Makedonie, tak to byly dva kluci, kteří měli doma počítač, nějaký starý počítač, byli to dva středoškoláci, řekli si, že si udělají srandu z prezidentských voleb v Americe a udělají si nějaký pár kanálů, udělají si nějaký generátory na fake news. No a oni si během těch prezidentských voleb vydělali asi 15 milionů dolarů, což jako není úplně špatný, někde v Makedonii. Takže já se zaměřím na jednotlivý kandidáty. Jako prvního tady mám Jiřího Drahoše. K němu bylo několik dezinformací. Vždycky, když jsou nějaké prezidentské volby nebo jsou nějaké parlamentní volby, komunální volby, tak se ty strany navzájem se na sebe snaží shodit co největší špínu. Prostě ta strana je prostě nejhorší a já jsem nejlepší. U Jiřího Drahoše, tak to bylo například to, že je vítač imigrantů, to, že tady prostě otevírá bránu všem přistěhovalcům, všem imigrantům, kteří se sem snaží dostat. Jiří Drahoš to argumentoval v mnoha rozhovorech a debatách, že on vlastně není proti tomu, abychom tady měli nějaký imigranty a nebrání se tomu, ale do České republiky těch imigrantů chce tak málo, že i kdybychom to všem povolili, tak vlastně to nikoho neovlivní. A z podstatě těch stran, i těch parlamentních, jako třeba SPD, tak i když mají jako hlavní bod programu, že sem prostě žádný imigrant se sem jako nedostane, tak je to vlastně úplně jedno, protože těch imigrantů je strašně málo, co se týče z té oblasti, která se nejvíc řeší. Jo. To si myslím, že už celá ten případ. Jo, přesně to je ono. Spousta lidí se toho hlavně chytlo, že on jako řekl, že sice je tady jako, nebo že mu ty imigranti nevadí, že mu nevadí to, že je tady ten otevřený přístup, ale ty lidi si neuvědomí to, že sem prostě nikdo nechce. Jenom zajímá to, že prostě to někdo hlásá. Jestli jsem to správně pochopil, tak ten fake news, že on je vítač, je vlastně pravdivý.
jakoby, jo. Když je to irrelevantní, jasný, přesně, jo. Tak, a vlastně fake news nemusí znamenat nutně, že ta celá zpráva je špatně. Může to být dezinformace? Jasný, jo. Jo, přesně tak. Další dezinformace, to, že byl estébák, na to je dokonce spousta lustrifikací. Jo. To je jedno. Lustrifikací a jako prokázání, že Jiří Drahoš estébák teda nebyl. My to samozřejmě nemůžeme nikdo dneska dokázat. Babiš taky o sobě říká, že estébák nebyl, když na to jsou naopak vlastně skoro až přímý důkazy. Ale to dneska už jenom dokáže, to historie, která s těma informacema dost uměla nakládat, nebo ty výše postavení lidé s těma měli dobře nakládat a k těm koncovým uživatelům nebo k nám, k občanům se nedostali. Potom taky, že je členem nějakých tajných společností jako zednáři a ilumináti a všechny možný uskupení, které jsou. Samozřejmě i jako na Miloše Zemana byly dezinformace, protože ta druhá strana taky musí házet nějakou špínu. Ty volby byly relativně vyrovnané, myslím, že to bylo nějakých 200 000 hlasů, což není tak moc, když se to vezmete. Například to, že úřadující prezident automaticky postupuje do druhého kola. To byla asi největší dezinformace kolem Miloše Zemana. Nebo že máte k jeho volebním lístku psát jako jeho zástupce, protože spousta lidí říkalo, že Miloš Zeman má rakovinu a že už stejně v úřadu dlouho nebude, tak já ho zvolím, napíšu tam jako druhého Jiřího Drahoše a bude to všechno v pohodě. Nebo dokonce se říkalo, že prezident je mrtvý, že to je jenom prostě nějaká loutka a že jako přijdou mafiáni a že nás tady jako všechny zase budeme jako patřit k Rusku a tak dál. Jo, nemá nohu, taky, samozřejmě. Další fake news. Vlastně jenom se to tak vezme, ale kolem Miloše Zemana těch fake news je strašně moc. Už jenom proto, že má Jiřího Ovčáčka na Twitteru, tak to je takový generátor. Takže. Kde čerpat? To je taková zajímavá kapitola. Spousta mluví se o tom, kde čerpat, jak čerpat nějaký to kognitivní zkreslení nebo nějaký ty výzkumy o těch sociálních bublinách. A dneska mám tady ještě takovou část o tom, kde čerpat ty fake news, abyste se třeba pobavili. Když projdete tím kognitivním zkreslením, projdete tím přemýšlením nad těma informacema, tak se pak můžete koukat na ty dezinformace a smát se tomu. Samozřejmě nikdo není dokonalý a nikdo neprojde na 100% těma všema bodama, vždycky budete něčím ovlivněný, už jenom třeba nějakýma morálníma hodnotama, demokratickýma hodnotama a tak dál. Takže nikdo není špatný na milion procent, nikdo není nejlepší. To třeba se říká i Adolf Hitlerovi, že přece ten nebyl tak špatný člověk, když měl rád kočičky. Takže, a on je fakt měl rád, on jich měl spousta a vlastně jako je nezabíjel a tak, ale to, že vyvraždil jako docela dost lidí, to je vlastně jedno, že jo. Jsem slyšel, že vegetariáni jsou špatný, že Adolf Hitler byl taky vegetarián. Jo, taky další fakt. Největší portály dezinformační v Česku. Sputnik News má to svoji českou verzi. Někdy si říkám, jestli ty lidi, co tam píčou, jsou jako placený, nebo to jsou fakt jejich názory, nebo to je nějaký spolek, který to dělá ze srandy, nebo je to realita. Ale on je to bohužel realita. A Sputnik News je, dejme tomu, evropský, celosvětový portál, který je přeložený do spousta jazyků. Ten český si dost bere z těch zahraničních. To znamená, že pokud se chcete dočíst zahraniční fake news a dezinformace, tak určitě na Sputnik News. Určitě potřeba si uvědomit, že ne vždycky tam je něco, že ne všechno je fake news. Samozřejmě občas, hodně málo kdy, se tam objeví něco, co je 100% pravdivý, nebo co dává smysl a není to nějak, nešíří to nějakou poplašnou zprávu nebo tak něco. Parlamentní listy, to je asi největší v Česku, tam se dozvíte úplně všechno, co chcete. Tam není problém, jestli tam chtěli napsat, tak stačí napsat relativně čitelný článek, co se dá číst, nemá gramatické chyby. Má to, co jsem slyšel, tak to má hodně dobrý jako editory,
nechápu, kdo to je, ale ty editoři si na tom dávají dost záležet, má to jako zajímavý nadpisy, vlastně to nevypadá nějak hrozně, když se na to kouknete, spousta lidí to bere jako dobrý zdroj, někdo si dokonce myslí, že to je veřejnoprávní zdroj. Já když jsem byl menší, tak jsem si myslel, že parlamentní listy jsou správný, protože se to jmenuje prostě parlamentní, takže jako to je správně, že jo. Takže samozřejmě já taky nejsem nějaký největší chytrák, který by jako viděl od jak živa všechno. Potom Aeronet, taky další portál, taky se tam dozvíte spoustu zajímavých věcí. No jo, ale tak co, když vám teďka dojdou nám portály, těch portálů je dost, ale samozřejmě některý jsou mrtví, některý tolik nežijou, nebo prostě už tam nemám co najít. To je strašně jednoduchý, prostě si otevřete Facebook a tam to je jako fakt hodně. Prostě Facebook, to je jako zlato, co se týče fake news. Já jsem, když jsem připravoval tuto prezentaci, tak mi stačily 3 minuty k tomu, abych ve dvou skupinách našel aspoň 3 dezinformace, a ty 3 minuty beru i s tím otevřením té prezentace a vložením tam toho obrázku. Tady o té dezinformaci jsem už mluvil. To znamená, že když hodíte do volební urny bílou obálku a bude jich tam aspoň 1/3, tak se ruší volby a současný prezident pokračuje ve svém mandátu. Tady to je dezinformace, dejme tomu, která je hodně, ještě pořád spousta lidí si myslí, že je správná. Je to, myslím si, taková celosvětová dezinformace, co se týče České republiky. Znám se s několika lidmi třeba z Ruska a oni si fakt myslí, oni nevědí o tom, že my jsme tady proti tomu protestovali, že nám se to tady prostě nelíbilo. Oni si do dneška myslejí, že nás fakt jeli Sověti osvobodit a že tady jako vznikala prostě jako válka, že my jsme byli tím jádrem údajné 3. světové války. Jo? Tady je dost, že nás uchránili od nezaměstnanosti, rozkrádání drog a Američanů hlavně, že jo. Takže taková typická zpráva od té východního bloku nebo východní části, nebo východně zaměřených občanů. Tady další, někdo si staví baráček a prostě má ho známý. Zajímá stránka Artman, tam toho najdete taky dost. Pokud... Jo, přesně tak. Takže to je jako, to je ještě větší paradox. Takže. A pokud už k vám nechodí fake news, tak jsou tady skupiny. Je jich jako hodně, je v nich hodně členů, tady to zrovna není vidět. Tady jich je 1800, ale tady v té skupině myslím asi 20 nebo 15 tisíc lidí, což je docela dost. Tato skupina nemá nějaký propojení se SPD na to? Tadleta? Tím se nejsem jistý. Já jsem úplně neskoumal, jaký má spojení přímo s tím Danejva nebo s nějakým... Jo, ale je pravda, že určitě jsem to zaznamenal a těch skupin je spousta samozřejmě. Ty strany, které využívají těch fake news a dezinformací nejvíc, jako třeba SPD, tak těch skupin mají hrozný nespočet a banujou tam samozřejmě lidi, co jako říkají, že to je nepravda a tak dál. Další skupina, tuhle mám já nejradši, tam toho je fakt hodně, tam těch příspěvků je denně docela dost. Ne vždycky se v té skupině samozřejmě objeví nějaká dezinformace, to znamená, že jakmile vidíte nový příspěvek, si řeknete, hele, dezinformace, jdu se na to kouknout. To nemusí znamenat, spoustakrát se tam sdílí třeba článek prostě z České televize, který je podložený nějakou studií, teď například ohledně toho, že očkování proti spalničkám způsobuje autismus, to bylo teďka docela populární, tak právě spousta lidí jako to tam jako hlásalo, že to je prostě zkrátka pravda a samozřejmě, co se týče fake news, tak se hodně lidí snaží, nebo hodně společností se snaží dělat výzkumy, na to, že to fakt ta fake news je. To znamená, že oni si opravdu nejsou jistí, jestli to fake news je, i když jim to nedává smysl, tak se snaží, snaží se to dokázat. To znamená, že prostě, když někdo řekne, že když je fakt masová zpráva, která říká, že očkování způsobuje autismus, nebo očkování proti spalničkám způsobuje autismus, tak nějaká společnost v Dánsku, tak si
vypracovala studii, která to dokazuje, že to není pravda. Ale vypracovali si to studii, ta studie nebyla úplně levná a i tak si to ověřují. I když vidí třeba na první pohled, že to pravda není. Můžete jít tvořit, kdybyste chtěli. Tady na té adrese nebo pod tím QR kódem, tak se skrývá skupina, která je teďka čerstvá, to jsem vytvořil já. A rád bych vytvořil nějaké uskupení lidí, kteří budou sdílet fake news do té skupiny, ale budou nad nima debatovat a budou nad nima kriticky myslet. Jsem zvědavej, jak to bude fungovat, protože vím, že to bude dost těžký. Hlavně na Facebooku, v těch skupinách. A je vlastně to takový projekt, který se jmenuje Fake Feed, který teďka začínám, nebo snažím se to svým způsobem nějakým nasměrovat, protože dneska je strašně těžký bojovat proti fake news a nemůžete dokázat, nemůžete prostě přijít s nějakým projektem a říct, že vy jste ty správný a prostě agregujete fake news. Takhle. Šíření poplašní zprávy, tak je, ty se jmenuji přestupek. Teď se nejsem jistý. Je to přestupek. Může vás někdo udat a to pak posuzují určitý orgány správní. Je to na tom, ale tím, že dneska soudy v České republice jsou strašně přetížený jako věcma, jako třeba stavebníma povoleníma a takovýma věcma, tak většinou se to k tomu nedostane a Roms to smetá se stolu, protože když někdo přijde na soud nebo přijde a chce podat trestní oznámení na šíření poplašní zprávy, když někdo říká, že Tomio Okamura si staví mešitu, tak teda... No, prostě tak, takže je to vlastně přestupek, ale moc málo kdy vám ho někdo dokáže. Těch jako oznámení je spousta, ale není to nic jako extrémně protizákonného. A hlavně tam je strašně těžký dokázat, kdo to píše. Jo, ten záměr je těžký dokázat. Jako je hodně... Přesně tak, nejde s tím nic dělat. Jako spousta věcí, co zákon prostě nezvládne, to prostě, jakož máme svobodu slova, máme demokracii, tak prostě to tady tak je a nedá se to... Jako, je to vlastně legální, přesně tak. Není to nelegální. Přesně tak. A ještě bych se zeptal, jenom jak se na tom vydělávají ty peníze? Mě právě zaujíval, jak těch 15 milionů tam vydělají ty 15 milionů. Jo, reklamy. Reklamy, prokliky, ty strany... politický, tak si platí prostě za to, když vám ten článek někdo přečte. A ty jako ty samotný fake news nic nevydělávají, ale vydělává to, co je kolem nich, to, co je v nich, to, co propagujou a prostě tím vydělávají. Jo, určitě. Ještě mám 2 minuty. Tak jestli ještě máte někdo nějaký dotaz, už je tam jenom jeden slide, takže už je konec. A to je takový jenom jako... Pravda vítězí. To samozřejmě může být jako docela taky fake news, jo. Takže tak, já vám moc děkuju, že jste dorazili a že jste se zapojili do debaty nebo přispěli jste nějakými svými názory. Jsem za to moc rád. A je to vlastně takový můj experiment přednáškovej, tak jsem rád, že se... já si aspoň myslím, že se mi relativně vydařil. Takže...